Arios, já jsem Elíza a tohle je Drive a Heat a zase tady máme nějakou reklamu. Ne. Tak, Drive a Heat možná bude jako série, určitě to budu hrát s někým a možná bych to opravdu udělal tu sérii, ale nevím, nevím. No tak tohle je teda první díl, udělám jich teda víc, jak říkám. A jdeme hrát. Budu hrát zatím sama. Random mapy. A teď jsem si to vyhodila. Jo, tak random mapy. A doufám, že mi to půjde. Dobře, já jsem když tak ta modrá. Pane bože, nenávidím tanky. Víp. Jestli je to záchranka, mně to je jedno. Záchranku. Nemám tě ráda. No tak jako když mám monster truck, tak co mám dělat? Tohle je docela dobrý autíčko, co měl. To je hrozný. Ne, on vyhrál. Takže jdeme znova. What a snob, saj, lalalalala. No ty jsi ale hroznej. A počkat, co? Bum. Ten červený je nějaký dobrý. A? What? Jako? Nie. Já zalítnu do vody. Jako ani jednou nevyhraju. Aspoň jednou můžem říct, že jsem vyhrála. Pane bože. Jedna proti pěti, no to jsem opravdu noob. No lidi, hej. Slibuju vám, že se do příště polepším. Určitě. On má Monster Bass? Ale... Ale si mu proti mě nemá šanci. Nejhorší autíčko na vše, na... jako forever. What? Ale jako lidi, hej. Ten dostal pěknou nakládačku, doslova. Triceratops. Tak to má jako jasnou výhodu, když máte rohy. Pane bože! Yeah! Když tak já jsem tam modrá. Už jsem to sice říkala, ale... Pěkná smrt, hej. Mhm. Dáreček, ok. Tady je úplně stupidní. Mein gata so much. Maria.
proti mně, no tak to nejde, hej. Kámo, no problémo. Jako, what the hell? No problémo. S Flintstonem! Nade mnou nesmíš vyhrát. To je takový. No tak jako. Oh yeah. Kámo, hej. Takový jako s takovým dobrým autem nade mnou prohrát. Teď se dostal raptorem. Mhm. T-Rex, jak to, že on dostává samý dinosaury? Yes. Kámo, jsi hrozný. Whip. Lidi, já jsem prostě panko, i když to tak nevypadalo do téhletý doby. Pane bože, lidi. Panko, jsem panko, je panko. No, ale já si myslím, že pro tohle by to bylo asi všechno. Já se loučím, dejte like, odběr a čusá.